Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já děkuji svému spolupředsedajícímu za uvedení a dovolím si teď obrátit pozornost vlastně přímo už na to, co prakticky očekáváme, že bude spuštěno od 1.1.2022. Tento obrázek jenom opakuje to, co už říkala paní profesorka Skřičková. To znamená, že zátěž české populace, co se týče rakoviny plic, je bohužel velká a přes 6 tisíc nových pacientů, 6,5 tisíce každý rok nově diagnostikujeme, kolem 12 tisíc tady žije a bohužel každý rok přes 5 tisíc umírá, což jsou jakoby velká čísla a v podstatě stran mužů máme mírný pokles, bohužel ženy v incidenci na vzestupu a už jsem říkala předtím na tiskové konferenci daň za emancipaci. Několik desetiletí už dokážeme všechny návykové látky zneužívat stejně dobře jako muži a ono se to pak nevyplácí bohužel jako z hlediska ženského zdraví. Tady vidíte stoupající prevalenci, což je v podstatě dobře. Říká to jednu věc, že ti lidé, kteří jsou nově diagnostikováni, přežívají dál, takže prostě vlastně tvoří takovou větší populaci těch, kteří jsou stále ještě léčeni a žijí s karcinovem plic, čili nejenom umírají, ale dlouhodobě žijí. Já vždycky říkám, že v řadě aspektů se karcinom plic dostává do ranku takových jakoby chronických onemocnění, které jsou léčeny jednou, druhou, třetí linií imunoterapií cílenou léčbou a ve snaze prodloužit ten dotyčný i v těch pokročilých stádiích život a kvalitu života. Tady vidíte ten zásadní obrázek, to znamená, že většinu stádií my bohužel vidíme, nebo většinu karcinomů plic, které vidíme nově, vidíme ve stádiích, které jsou prostě bohužel pokročilé. To znamená, že šance na vyléčení je tam téměř nula. To je vidět na tomto obrázku, kde tedy to stádium 3 až 4 vidíte, že si málo z těch pacientů sáhne na vyléčení, je to do 10%, ale jak mi teď říkal pan profesor Dušek, já to musím říct, protože on to třeba bych chtěl říct potom, ale mně se to moc líbilo. Ve stádiu 1 jsme v přežití jedni nejlepší nebo nad evropským průměrem, takže péče o karcinom plic v České republice je dobrá. Nicméně rádi bychom pečovali skutečně o ta stádia nízká, abychom měli šanci co nejvíce pacientů vyléčit. A když ti pacienti nepřijdou, což sami bohužel nepřijdou, protože plíce nebolí, nic neroste navenek, takže ty symptomy rakoviny plic jsou bohužel až v těch pozdních stádiích viditelné nebo znatelné, takže pacienta obtěžují natolik, aby sám zašel k lékaři. Tady vidíte, že jednoznačně je karcinom plic spojen s kouřením, to už bylo ukazováno také a v podstatě tam u kuřáků, kteří kouří více než 20 cigaret denně, se stonásobně zvyšuje riziko rakoviny plic. A bohužel v české populaci je stále ještě čtvrtina kuřáků, je to teda lepší, mírně lepší, než to bylo, ale řekla bych, že je to číslo velmi alarmující, protože tato čtvrtina české populace až dospěje do toho věku, kdy má takzvaně dosti nakouříno 20 balíčko roku, tak se stane naší cílovou skupinou pro screening rakoviny plic. A my, naší ambicí je, proč to děláme, tím, že zachytíme česká ta stádia rakoviny plic časná, zatím to je jenom pouze maximálně 15 až 20%, tak doufáme, že v tom screeningovém programu my uvidíme 70% nových nemocných, ty, co projdou tím screeningem ve stádiu 1 až 2, což znamená neskutečný přínos pro ty pacienty, nejen pro ně samotné, ale prostě pro celou populaci, protože to znamená zachráněný lidský život, to znamená méně dní nemocnosti, to znamená menší náklady na léčbu. A zároveň s tím ruku v ruce my si slibujeme, že
to zvýší povědomí opět o zdraví plic, o kouření, proč nekouřit, proč bát o to, abychom žili zdravě, abychom prostě nemuseli předčasně umírat. Takže doufejme, že to bude mít jako i více dopadů. Kdo je ten vhodný pacient pro screening? Koho my budeme hledat a oslovovat? My budeme oslovovat věkovou skupinu 55 až 75 let, tam je největší výskyt právě rakoviny plic a budou to kuřáci, kteří vykouřili více než 20 balíčko roku. Mohou to být i bývalí kuřáci a budou to ti, kteří vlastně jakoby kouřili alespoň 20 let, 20 cigaret denně, ale kdo kouřil 40, tak už stihl teď 20 balíčko roku za 10 let. Rádi bychom tam zařadili a budeme zařazovat jiná rizika kancerogeneze, jako je třeba asbest nebo pacienty s plicní fibrózou, kde ten výskyt karcinomu plic je vyšší. Určitě ten pacient musí souhlasit s tím, že se programu účastní, musí být motivován a nemusí nám slibovat, že přestane kouřit, ale měl by zároveň souhlasit s tím, že my mu budeme vysvětlovat, proč je dobré nekouřit a budeme mu nabízet pomoc v odvykání kouření. Nebude to, prosím pěkně, ty ještě kouříš, tak na příští CTčko už nepůjdeš za trest. Pořád se to vyplatí, i když ti lidé třeba sníží o něco, vyplatí se to i u těchto jedinců prostě najít karcinom včas, i u těch, kteří nepřestanou kouřit. Vyloučení budou jenom ti, kde životní očekávání je nízké z důvodu jiných komorbidit závažných, jiné onkologické onemocnění s očekávaným přežitím méně než 5, diabetes s orgánovými komplikacemi, terminální stádium srdečního selhání, CHOPN 4. Tady vidíte cílovou populaci. Česká republika kuřáci kouří tak dobře, že 50% z nich se prostě kvalifikuje pro vhodné kandidáty screeningu rakoviny plic. Čili kouří hodně, kouří skutečně těch 20 denně, takže ve věku těch 55 plus se dopracují zhravě do počtu balíčko roku. A kdybychom to brali en bloc, tak přibližně 500 000 kuřáků je prostě obyvatel České republiky, kteří kouří, jsou vhodnými adepty časné detekce rakoviny plic. To je samozřejmě ohromná porce lidí a my ani neočekáváme, že by najednou přišli do ordinací praktických lékařů, plicních lékařů a nedej bože na CTčko, to by asi jsme se všichni z toho zhroutili, víc než z covidu možná, ale my očekáváme postupný nábor, tak jak lidé budou chodit k praktickým lékařům, kteří je budou informovat o tomto programu, zjišťovat, jestli jsou vhodní, budou přicházet k plicním lékařům, takže půjde o postupný proces. Byli bychom moc rádi, kdybychom dosáhli třeba 10% odezvy, čili z těch 500 000, kdyby 10% lidí se účastnilo, kdyby 20%, tak už by to byl hyperúspěch oproti těm pilotním studiím, na kterých jsme to založili. Kdo je zapojen? Není to prostě one man show, ani jedna odborná společnost show, ani ministerstvo show. Je to prostě o spolupráci, která začíná v primární péči, praktičtí lékaři, ambulantní pneumologové, radiodiagnostici v komplexních onkologických center, onkologové, hrudní chirurgové, centra pro závislosti na tabáku. Samozřejmě backup ÚZIS, někdo musí shromažďovat ty informace o efektivitě. Státní úřad pro jadernou bezpečnost, zdravotní pojišťovny a ministerstvo zdravotnictví, které program garantuje. Tady už je algoritmus, který jsem naznačila, to znamená oslovení vhodného klienta, on to není ještě pacient, poslání do ambulance plicního lékaře, základní vyšetření, pak radiologické vyšetření na CTčku a dle výsledku pak trajektorie buď tedy rovnou poslán do pneumonkochirurgického centra nebo opakované vyšetření nejistý nález anebo negativní a vstupuje do dalšího kola screeningu.
Co se týče sítě pneumologů, radiologů a pneumoonkologů, tak v podstatě v těch komplexních onkologických centrech my počítáme, že budou všechna zapojena stran CT. Už se nám hlásí některá mimo, takže z nich můžeme vyrobit takzvaná kooperující CTčka těch komplexních onkologických center. Máme ambulantních pneumologů 376, kterých je relativně méně v některých oblastech, kde ten praktický lékař by v tom algoritmu nahradil toho pneumologa, rovnou posílal na CTčko. A máme 5 pneumoonkochirurgických center zaměřených na vysoce specializovanou léčbu bronchogenního karcinomu. V podstatě ty oslovení znamená vyšetření toho pacienta, zjištění kuřáckých návyků, po souhlasu teda zařazení do programu. A to, jak budou hovořit ostatní řečníci, vlastně zástupce praktických lékařů nebo ambulantních plicních lékařů, není na tom nic zvláštního a radiologické vyšetření a propojení tedy s nabídkou léčby závislosti na tabáku. To jsou ty výsledky a to, co je důležité, musíme to dobře dokumentovat, čili mít dobré markery, abychom poznali trajektorii těch pacientů systémem a mohli evaluovat, protože to, co začínáme, je plošný pilot, kdy musíme mít data shromážděna a průběžně evaluovat výsledky, abychom věděli, jak dál, jak nasměrovat, jak vylepšit. Co si slibujeme, že tedy zvýšíme povědomí o rakovině plic a souvislosti s kouřením, zachytíme časnější stádie a tím zachráníme lidské životy, ale bude to znamenat i ekonomickou úsporu a v podstatě celospolečenskou úsporu, protože vrátíme společnosti spoustu takzvaně člověkodní, kdy ti lidé budou mít hezký život a zároveň mohou být přínosem pro celou naši společnost. Děkuji vám za pozornost.